Vážení vedoucí pracovníci, věděli jste, že abyste zase měli pocit, že váš život má smysl, že se v životě někam posouváte a rozvíjíte, tak nepotřebujete trávit nespočet hodin na nudných poradách, vyplňováním tabulek a reportů, které ve finále nikdo nečte, neustálým omíláním výmluv, proč něco nejde, nebo čekáním na schválení od nadřízených, kteří dost možná sedí na druhé straně planety a o vaší osobě, vašem životě nevědí vůbec nic. A dokonce to jde i bez toho, aniž byste museli hned teď udělat radikální změnu, otočit svůj život o 180 stupňů, vykročit do nejistoty nebo bezhlavě riskovat. Já vím, že to zní možná bláznivě, protože od svých kamarádů, kolegů, šéfů nebo rodičů slýcháte, že jediná cesta k úspěchu je tvrdá dřina a že takhle normální život prostě vypadá. A tak se nedivím, že někteří z vás se cítí zmatení, protože žijete život, ve kterém byste měli být podle všeho spokojení a šťastní. A přitom dost možná uvnitř sebe cítíte bezradnost, zaseknutí nebo snad i pocit, že nejste dost dobří. Ale já bych vás rád vyvedl z omylu a podělím se s vámi o 3 tajemství, která lidem, jako jste vy, pomohou ze zlaté klece korporátu během pár týdnů, aniž byste riskovali svou současnou stabilitu. A pokud cítíte, že byste chtěli rozhodovat o svém čase, být vzorem pro své děti a cítit respekt svojí ženy, tak vám v tomto videu ukážu, že je to nejen reálné, ale i rychlejší a snadnější, než si myslíte. A z pocity frustrace a nenaplnění bude jednou provždy konec. Já jsem Jakub a jsem coach a průvodce životem na míru. Kromě toho rád chodím po horách, hraju na kytaru a na akordeon, baví mě tvořit ze dřeva nebo si zacvičit v gymu. Mám ženu, mám 2 malé děti, které jsou největší motivací na mé vlastní cestě a pomáhají mi držet ten správný směr. Ale hlavně se teď věnuji a pomáhám lidem, jako jste vy. Lépe řečeno lidem, jako jsem byl já sám. Na vlastní kůži jsem si prožil, jaké to je v práci vyhořet. Jak těžké je dorůst ke změně, když jste celý život slyšeli, že je lepší vrabec v hrsti než holub na střeše. A přestože jsem v práci dosáhl vysokého postavení, uznání, měl jsem peníze, někde v mezičase se mi vytratila jedna důležitá osoba. A tou osobou jsem byl já sám. Právě tehdy jsem si uvědomil, že je čas na změnu. A toto uvědomění teď předávám dál. Spolupracoval jsem se spoustou mužů, pracujících na úrovni středního i vyššího managementu, kteří na prahu 40 zjistili, že jejich život je samá rutina a nikdy nekončící kolotoč povinností. A já jsem jim pomohl postavit se na vlastní nohy a nyní bych rád pomohl i vám. Čili co je nejdůležitější, když se chceme vymanit ze současného stavu věcí, z toho nikdy nekončícího kolotoče rutinního života, když chceme začít žít podle vlastních pravidel, mít více času na své koníčky, na sebe, na svoji rodinu, ale taky stabilní příjem a práci, která nás naplňuje a dává našemu životu smysl? Říkám tomu život v režimu play. Cílem života v režimu play je, abyste se v životě cítili zase šťastní a naplnění. Abyste byli rádi sami sebou a hrdí na to, kým doopravdy jste. Měli dostatek času na sebe, svoje koníčky, rodinu a zároveň vydělávali tolik peněz, kolik jen chcete. A tady je tajemství číslo 1. Sami sebe odsouváme až na druhou kolej. Přišel jsem na to tak, že jsem dlouhé roky věnoval veškerou energii své práci, aby se stihly termíny, aby se splnily plány, aby bylo vedení spokojené. Ale svá vlastní přání a touhy jsem odkládal do hor až paků. Až pak, až jednou, až. A tak jsem postupně zapomněl, že jsem dřív měl touhy, měl sny. Došlo mi, že sám jsem součástí režimu play někoho jiného, a to nejenom v práci, ale i v rodině. Je pro vás důležitější koupit si novou kytaru, po které toužíte, nebo vzít rodinu na dovolenou? Tím neříkám, že máte vybrakovat konto a nezodpovědně nakoupit veškeré věci, které zrovna chcete. Ale tímto, řekněme, absurdním příkladem vám chci dát prostor popřemýšlet o tom, jestli je skutečně nutné odkládat sám sebe až na druhou kolej. Protože ve skutečnosti to funguje takhle. Pokud chceme začít skutečně žít podle vlastních pravidel, měli bychom si uvědomit, co je pro nás v životě důležité. Je to něco vašeho, jedinečného a vlastního. Přestaňte se dávat na druhou kolej a začněte se pomalu přibližovat k té první. A k tomu stačí se jen zastavit a popřemýšlet o vaší roli v životě. Jste tvůrce nebo spotřebitel? Tajemství číslo 2. Jsme jedineční a tím pádem dost dobří na to, abychom si vytvořili život, po kterém toužíme. Teď se vám asi honí hlavou. Co to je za zenový moudro? A tak se vás chci zeptat. Podle jakých měřítek sami sebe hodnotíte?
Kdo ta měřítka vymyslel? Kdo jim dal parametry? Kdo nastavil tresty a kdo odměny? Uvědomil jsem si, že nejhlasitějším soudcem jsem byl a do dneška pořád jsem já sám. Ale taky jsem si uvědomil, že spoustu mindfucků neboli sabotování sám sebe jsem během života nasál z rodiny, ze školy, od lidí, kteří mě rezignovaně přesvědčovali, že takhle je to vlastně normální. A v neposlední řadě i z práce, kde si spousta lidí pletlo spolupráci a zdravé konkurenční prostředí s análním alpinismem. Nikdo z nás není perfektní. Nikdo nemá perfektní plán na život. A tím největším tajemstvím je, že to po sobě ani nemůžeme vyžadovat. Jako lidé jsme totiž dokonalí. Máme 2 zdravé ruce, nohy a tak dále, ale perfektní nikdy nebudeme. No a tajemství číslo 3. Začněte s něčím snadným. A to je klíčové, protože každá velká změna by měla začít malým kručkem. Protože práce na sobě není o nedostižných cílech, o otočení života o 180 stupňů ze dne na den, ale je to o tom, jak si každý den udělat příjemnější. Když se zaměříte na jeden jednoduchý krok denně, začnete získávat kontrolu nad svým směřováním, přestanete se cítit zahlcení a dost možná se na konkrétní jednoduchou činnost budete těšit. Ať je to odpolední káva s manželkou, čtení pohádek dětem před spaním, anebo pochvala svých kolegů v práci. V životě dostanete přesně to, čemu budete věnovat pozornost. Tak proč nevěnovat něčemu příjemnému? Tak tohle byly zkrátka 3 tajemství života v režimu play. Tajemství číslo 1. Sami sebe odsouváme až na druhou kolej. Tajemství číslo 2. Jsme jedineční a tím pádem jsme dost dobří, abychom si vytvořili život, po kterém toužíme. A tajemství číslo 3. Začněte s něčím snadným. Možná se vám může teď zdát, že je to těžké a že bez správného plánu, vedení a inspirace to nepůjde. Proto jsem vytvořil něco, co jsem nazval život na míru. A neb jak na první krok z korporátní rutiny ke svobodnému životu. Díky kterému se může každý z vás dostat k přeměně ze spotřebitele na tvůrce už za 10 týdnů. Ti, kteří touto 10týdenní transformací se mnou prošli, získali jasný směr ve svém životě, zjistili, co je pro ně důležité a jak se rozhodovat v souladu se sebou samým. A to je něco, v co ani nedoufali. A pro vás to bude znamenat úplně to samé. Pokud tedy kliknete na tlačítko níže a přihlásíte se k bezplatnému strategickému coachingu, získáte akční plán a zároveň zjistíme, zda je moje metoda vhodná právě pro vás. Upřímně ale nevím, jak dlouho budu schopen tento bezplatný strategický coaching nabízet a zároveň přijímat ještě nové klienty, protože můj čas je bohužel velmi omezený. A každou minutou se na toto video dívá více a více lidí a můj kalendář se tak rychle plní. Takže pokud skutečně cítíte, že chcete vést život, který se odehrává podle vašich vlastních pravidel a udělat důležitý krok ke změně, začněte teď a tady. Já věřím, že všechno má důvod a to, že mě teď vidíte a že jste to dokoukali, až sem, něco naznačuje. Klikněte tedy na tlačítko níže, vyplňte minutový kvíz, který mi pomůže lépe se připravit na náš hovor a rezervujte si své místo v mém kalendáři pro bezplatnou online schůzku. Pojďme zjistit, jak vás během 10 týdnů společně dostaneme k tomu, abyste žili život podle svých hodnot a svých vlastních pravidel. Těším se na vás a přeju hezký den. Váš Jakub Hak, coach a průvodce životem na míru.